Ahoj, zdravím vás u dalšího dílu našeho Let's Play z Crash 4. A už je to osmý díl našeho Let's Play, takže už hrajeme docela dlouho. Už jsme, řekl bych, že za půlkou hry. Takže bych byl rád, kdybyste mi do komentářů napsali, jakou další hru bych měl točit, jakou byste rádi viděli. Jsem na to zvědav, já mám nějakou určitou představu, ale budu rád, i když mi řeknete vy váš názor. V každém případě v minulém díle jsme porazili Cortexe, A po jeho pádu jsme, nebo jsme, se Crash s Coco s ním spřátelili, protože tak nějak zjistili, že mají společný cíl. To byla hloupá smrt. A nebudu to stříhat, to je kousíček. Tak, takže zjistili, že mají společný cíl. Takže spolu začali spolupracovat. A to je všechno. Tak. Tady jsme v nějakém prehistorickém kole. Já si toto pamatuju, jak jsem to hrál. Tak tady je hrozně těžký bonus, ten jsem nemohl udělat. Ten to byl fakt oříšek. A v nějakém tom kole tady nás budou honit. Jo, vzal jsem ji, ježiš, to bylo štěstí. Nás budou honit dinosauři. Tady jsou dvě na vrchu bedny, vidím. Budou nás honit dinosauři někde. Tady, na tom ostrově. A to si taky pamatuju, že bylo docela těžký kolo. Ukaž, máme vzít ty obě dvě? Jo, jasný. Tak, jsem zvědav, jak nám to půjde. Já toto kolo, abych byl upřímný, já je hraju už po druhý. A poprvý jsem je hrál, no to byla katastrofa, to jsem asi 5 minut jenom se snažil neumřít, aby mě vyšla tam ta jedna bedna, ta na vrchu, jak se tam skákalo přes toho dinosaura, nebo co to je za potvoru. A no prostě mi to vůbec nešlo. Tak, mohl by být už checkpoint, paráda. To mě hrozně připomíná z trojky. To je hodně, hodně podobný, v trojce to bylo. Máme už jednu smrt, sakra, tady je flashback tape a do prdele. No, so close, nevadí, tak snad příště, někdy v offscreenu. A ještě ty flashback tapey, to mě schválně napište do komentářů, já jsem si říkal, že bych pak pootvíral ještě další v offscreenu a udělal bych nějaký rádoby speciál, nebo speciál, prostě jenom díl, kde projdu ty flashback tapey, protože už teďka jich máme otevřených asi 6 nebo 7. Takže 3 raz 2 3. Takže by to jsem posral, fajn. Kurva. The fuck? To není možný. To je sen. To si děláš srandu, jak to mám stihnout? Jo, hurá! Takže po několika pokusech jsme úspěšně zdolali tady tento hrůzostrašný bonus. Já teda ani nevím, kolik těch pokusů bylo, já jsem to upřímně nepočítal, ale můžu odpřísáhnout, že jich bylo víc jak 5. WTF? To zmizlo? Bylo jich hodně těch pokusů. Jo, tady to je OK, moje chybička, takže musíme počkat.
bylo těch pokusů hrozně moc, takže já to prostříhám, jediný komentář k tomu žádné nebude, kašlu na to, protože to prostě jako fakt ne. Tak, super, to nám vyšlo. A sakra, takže zpátky, musíme počkat, než se to vrátí. To je tak hrozně otravný tady tohle, ne, počkat. Kdy to musím dát? Tečka, jo, tečka mi to vyjde. Tak, hurá. Jo, mezi tím uděláme ještě tohle. To je tak hrozně hustý, tady ta zpomalovací umbakárna, to se mi fakt líbí. Tak, vezmu i tuhle, když už jsou tady. Bum, bum, bum. Tak máme 80 beden, 2, 3, 4, 5. Tak máme 80 beden, 83. A v tom bonusu bylo hrozně moc zbytečných smrtí. Já jsem tam chcípl, pak i jak jsem se započítal, já jsem tam počítal ty skoky na té bedně, no to je hrozně těžké bonus, jako to vůbec jako jsem nedokázal odhadnout, jak dlouho mě to bude trvat, kdy to udělám, jestli to vůbec udělám na ty bedny, takže jsem rád, že jsem to vůbec zvládl, to bylo hrozný. Tak, paráda, to nám vyšlo. A máme celkem málo smrti, máme jenom... Jo, počkat, tady. Tady přeskočit. Já se na ty liány musím soustředit, protože já je vždycky dělám hrozně hloupě. Nebo, nevím, no, mě moc sympatický nepřindou. Takhle. Je to skvělá vychytávka. Jako... Jo, Hidden Gem jsme vzali, nevadí. Jo, aha. Jo, já jsem myslel, že se má skočit zpátky doleva. Nevadí, co už. Tak, uvidíme. Tak, kolik máme? 104, 105. Tak, mně chybí jedna bedna. Já jsem nevzal někde jednu bednu, to si děláš prdel. No to je jedno, to si dám když tak v offscreenu. Hidden Gem jsem nevzal. Ale máme to pod 3 smrti, což je super. Takže mi zbývají bedny a Hidden Gem. OK, OK. V pozadí jsou dinosauři, to je hrozně skvělý. Tak, vrátíme se na mapu a teďka. Jo, to ještě, že se mi to tady otevřelo. Já jsem tam mluvil o těch flashback tapech, že jich máme 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 otevřených a neprozkoumaných. S tím, že tady z toho kola bych mohl mít další. Nevím teda, jestli to vyloženě záleží, na jaký je to úrovni, respektive jaký je to level, ale to je jedno. Takže jsem si říkal, že bychom příště dali jenom kolo, nebo ne příště, jo, to asi ne, mě víc baví hrát tady dál v pořadí, ale že jedno kolo bychom dali jenom flashback tapy a představoval bych si to tak, že se tam bude hodně opakovat. Takže si myslím, že by tam bylo to hodně střihu, takže by to bylo takový, řekněme, nějaký mimokolo, jo, mimo ten normál bych je vydal, ať to jakoby nezasahuje do toho příběhu a je to jenom tak bokem. Takže bych byl rád, když mi napíšete, co si o tom myslíte, jestli je to good idea nebo ne. Protože je takový přemýšlení na hlas. Tak, v každém případě teďka hrajem za Cortexa. Oni se s Crashem usmířili, protože tak nějak zjistili, že mají stejný cíl. Cortex i Crash, takže se skamošili. A... Kde to je tady ty? A jsou teda, řekněme, kolegové, kamoši, nebo prostě splnilo spolu určitou nějakou misi, kterou mají, chtějí dosáhnout. Chcípni kytko. Tak, v každém případě ten Cortex, jak je to na PS5,
tak má to... Já jsem ze začátku nevěděl ani jak to, jak... Jo, o tom jsem věděl. Já jsem ze začátku ani nevěděl, jak s ním střílet, respektive takhle. Mně to šlo jenom čtverečkem, říkám, to je nějaký divný. No a pak jsem přišel na to, že je to R2, protože tím, jak je tam ten adaptivní trigger, já jsem z toho úplně hotovej, tak to má prostě odpor, já jsem to nebyl schopný zmáčknout, respektive jsem to nemačkal dál. Tady je jedna ještě. Protože mi to ani nenapadlo, jako, jak nejste zvyklí prostě tlačit, nebo jak to má ten odpor, tak je to prostě, je to nový, je to hustý. Aha, jo, to musím udělat, jo, už vím, já jsem prvně nevěděl, jak tam je to kombo. Jo, takže jsem chcípl první smrt. A jdu úplně od začátku, really. Takže já jsem hodím timelapse, ať se to zbytečně neprotahuje. Tak, jsou zpátky, tady jsem chcípl posledně, takže jdem to zkusit ještě jednou. Jo, už nám to vyšlo, hurá. Mohli bychom se dostat už k checkpointu. Ten Cortex, nevím, no, ale pořád se mě stejně ve hře, která se jmenuje Crash, se mě ku podivu nejlíp hraje za Crashe. Ten Cortex je sice jako super zpestření, ale že bych z něho měl radost, jako hráčský požitek, to se teda říct nedá. Že nepůjdu od znova, jo půjdu, no ty vole, takže tady dám buď timelapse nebo střih, to se rozmyslím, až to budu dávat dokupy, takže zatím. Tak, jsou zpátky a dneska už a teďka už nebudu opakovat stejnou chybu jako předtím, udělám to takhle. Protože ta smrt o to TNTčko byla pěkně hloupá. Jo, hezky jsem to spočítal, to byla halus. Takže. Jak se s tím... Jo, tam je. Tady je ta. Málo jsem chcípl. Bože. Tady je ta. Tady je... Mrcha, co nám dá život. Jo, aha, to stačilo, život, co nám zaktivuje bedny, raz, dva, tři, čtyři, pět. To jsem ani netušil, že to jde, já jsem se tam chtěl hnedka takhle v uvozovkách naportit, nebo kiknout, nebo jak to mám říkat, to byla hodně hloupá smrt, Ježíši Kriste, já jsem se prostě jenom netrefil na život, jo, tohle musíme vzít. Jo, tak aspoň něco. Nemám ještě ani ten první gem za jabka. Pojď sem. Čelo, nebo co seš. Tak, tady jsou prehistorický vosy asi. Jo, super. Oproti tomu normálnímu původnímu Crashovi, tak mně přijde, že je tady obecně o dost víc životů a jablek. Že nemám takový problém s životama. Tak, tref se. A super, a vzal jsem mi všechny jabka, když to byla halus jak svíňa. Tak, hopin hop. Že v tom původním Crashovi jsem měl daleko větší problém s životama, když to tady, v tomto, jsem ten problém úplně neměl, že bych byl nějaký dobrý extra, což ostatně můžete vidět třeba i na těch bonusech, kde zrovna, jo, jsou to bonusy. Kde zrovna v tomto případě nebude mě chybět jedna jediná bedna, že ne? Jo, to mě hezky vyšlo. Kde zrovna v případě tohodle bonusu jsem měl smrtí asi 10, nebo možná i víc, možná méně, nevím, ale prostě hrozně moc. Zase tam bude spočítaný, zase to tam napočítám, ať vím. Jo, teď mi to hezky vyšlo.
Ježiši, to bylo close as fuck. Jo, to bylo štěstí. Ježdamane. Já jsem se pak díval a na tom videu ono to vypadá úplně jinak, než když tam jsou. Ježiši, kam. To krásně vyšlo. Na tom videu to vypadá jako tak hrozně easy, ale když to hraju, tak to je úplně někde jinde, to je úplně hard level a jak svině, že se nemůžu trefit a přitom na tom videu to vypadá hrozně, jako hrozně banální a hloupý chyby. Pojď, dnes to se znám, že ne. Do good guys have volcano lairs? Much to learn. Cortex má tu hodnou umbakárnu. To bude způsobeno asi tím. Jo, už to vidím. Sakra, tref si. Jsem si říkal, co, jako jak to mám udělat a... Teďka už to vidím, musíme, jak přesto musím přeskákat. Vůbec mě k němu... Ježiši, zase ten stín. Zase jsem to nerespektoval, moje blbost. Takže dám střih a ozvu se, až tam budu zpátky. Tak, jsou zpátky. A stihl jsem mezi tím asi jedno nebo dvakrát umřít a zároveň přijít i o umbakárnu. V každém případě animace smrti toho Cortexa je úplně geniální. Pět, krásná práce, to nám vyšlo. Ta animace toho Cortexa je úplně geniální. To je smrti, když mi sejmuli tady tyto rostliny, tak ta jeho animace byla takový ďáblík. To bylo hrozně hezký. Zabije mě kytka před checkpointem. Takže dám ještě střih asi. Tak, jsou zpátky, kde jsem chcípl zhruba. Já nevím, jestli to nebylo o tu jednu kytku dál, asi bylo, ale to je putna. To už se nic nestane. Jo, přesně tady tato mrcha mě zabila. Před checkpointem, to by svět nevěřil. Tak, kolik mám životů? Smrtí, mám 6 smrtí, ale mám už druhý gem, super. Jo, ty kytky jsou tak hrozně otravný. Vlastně celý ten Cortex je tak hrozně otravný. Mně hrozně mechanicky ani nesedí ten člověk. Nebo co to je za animáka. Tak, pojď. Dobrý. Jo, to nám vyšlo, nemusím tam skákat už. Jo, krásná práce. Dám střih asi. Další hloupá smrt. To si děláš srandu. Když jsem tam byl, pane bože. Tak, já jsem zpátky. Myslím, že tady někde jsem chcípl. A já mám fakt dilema pořád. Co, jako jestli tam házet střihy, nebo timelapsy, jo, protože třeba v případě toho bonusu, mě to přijde celkem logický, tam dát timelapse, jo, to je, nevím, no, to mě přijde jednodušší, jako hezčí, že tak i líp vypadá. Neříkej, že budu mít všechny bedny. Takže tak líp vypadá, jako tak, teda v případě bonusů dát střihy. Prostřihat to, že tak vypadá mnohem líp. A je to k něčemu. Jo, než když tam bude furt timelapse, to stejný. To mě přijde jako o ničem. To mě přijde lepší prostříhat smrti, jak tam padám. A hotovo. A vypadá to za mě docela dobře. Ve výsledku. Ale v případě tady toho, když to je něco trošku dál a je to opakování jenom dvakrát, tak by mě zajímalo. Napište mě, jestli je lepší
to tam prostřihat, ty smrti, nebo prostě se smrti úplně ignorovat a hodit tam jenom ten průnik, jo? Třeba tady jsem chcípl asi třikrát a to nemám ani nahrány teďka. No to je jedno, v každém případě se mě otevřeli nějaký mise za Cortexe, pokud jsem pochopil dobře. A Dino Dash. Jdeme na to. Máme tady další kolo a myslím si, že v sedmém díle... Moment. No to je už osmý díl, OK. Takže v osmém díle dokončíme sedmý ostrov. A můžeme jít pak dál, jo. Jsi zvědavý, jak dlouhý to video ve výsledku bude. Protože to mám nahraný na části. Takže proto nemám nahranou ani nějakou smrt. Jo, to padá, pozor. Aha, ty po mně ještě střílíš kytka, jo, OK. Zabiju tě i takhle, dobrý. Já jsem měl strach, jestli ju nezabiju jenom tím, že na ně třeba jenom skočím nebo tak. Takže je to dobrý. Mimochodem, jestli jste si všimli, tak v tom minulém kole za toho Cortexe jsem měl na koncu, myslím, 10 nebo 11 smrtí. Prostě jako fakt hodně smrtí, jo. A ve výsledku jsem měl prostě, kolik mám, že jo, teďka 99 životů. Takže ve výsledku jsem měl pořád furt stejně životů, jako když jsem začínal, jo. Já jsem si spletl klávesy, já jsem dal kolečko místo umby. Nevadí. Tak, počkej, kudy tu do Betlému. Jo, tady to, já jsem to prvně neviděl. Tak, tady jsem... Do prkínka, já jsem to chtěl zmáčknout, to R2, sakra. Mimochodem tady R2 na tuto umbu žádnou funkci ten adaptivní trigger nemá, vem to. Krásná práce, to mě vyšlo na halus, tak uhní houbo. Pěkný, hezky. Bum, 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 bum. Do pytle, takže bedny všechny mít nebudu. A jestli mi bude chybět jedna, tak mi asi jebne. Tak mám 32 ze 150, co to je? To jsou nějaký matoucí houby. Já už vím, co bude. My budeme zdržet před dinosaurama, jasný. Jo, jenom před jedním. Já jsem myslel, že jich tady bude celý stádo. Run, Forest, run. Ten se nám řítí, ten je nebezpečný. Mám pocit, že mě dohání. Ne, dobrý, ježiši. Někdo mě pomohl, a to nevím kdo. To tam bylo taky určitě v těch cinematicích. Hele. To jsem pěkně posral. Takže to jsem mělo vzít takhle a skočit na to. OK. Takže nad tím navrchu mě určitě bude chybět další bedna aspoň. Takže v optimistickém scénáři mě bude chybět tak... Co já vím. 5 beden. Jestli tam byly třeba 3. Ježiš, tady jsou ještě výpary, co mě asi zabili, předpokládám. 1, 2, 3, 4, 5. Tak, super. Bylo jednoduchý, známý. Je bonus. Málem bych ho přehlídl. Jinak, já jsem se pak díval, jak jsem to video upravoval, vždycky to předchozí třeba. Jak jsem upravoval teda to předchozí, že jo, v tomto případě. Tak, jsem si všiml, že si často pletu slovo bonus a... Jo. Že si pletu slovo bonus a ten a checkpoint. Takže to tam většinou má opravený. Ale nevím. Jestli jsem zaregistroval vždycky všechny tyto přechmaty. Když jsem to teď hrál poprvé, to si pamatuju, to jsem hrál před koncem roku. Tento bonus. Tak mně přišel hrozně těžkej. A on asi těžkej je, jo, ale to snad ne. Já jsem chtěl říct, že už ho mám docela natrénovaný. Takže já to prostřihám nebo zrychlím. V každém případě pak se ozvu.
The fuck? Zase? To bylo tak hrozně hloupý. Tak, hurá, dokončili jsme úspěšně bonus. A ještě když se vrátím k tomu prostřihávání a tak, a nebo zrychlování, tak by mě zajímalo, jak to vnímáte vy, protože já, respektive podle mě, je fajn prostřihávat ty neúspěšné pokusy, jako třeba ty smrti v tom bonusu, jak jsem to udělal v minulém videu. A to prostřihat. A timelapse dát pak, až je ten poslední úspěšný pokus. Nesežereš mi, že ne? Jo, tak mě zabiješ trošku jinak. OK, nevadí. Jo, že jenom prostřihám ty smrti, takže tam bude vidět a spočítám, kolikrát jsem chcípl. Napíšu tam vždycky ten komentář k tomu. A nebudu... A pak to poslední, jak už to projdu, tak to dám jako zrychleně. To mě přijde jako takový celkem logický. Ale v případě toho u toho Cortexa, tak si nejsem úplně jistý, jak by to bylo podle mě jak by to bylo optimální, jak by to mohlo vypadat líp. Tak mě napište, to mě zajímalo. Ještě sám ani nevím, jaký bude výsledek. Jo, on zůstal tam, frajer, já jsem si myslel, že poletí za mnou. To snad není pravda. Třeba tady si myslím, že by se hodil víc timelapse hodit. Teda pokud nechcípnu. To není pravda. To si dělají kozy. Tak, jsou zpátky. Hurá, hurá, hurá. A teďka tu stejnou chybu neudělám, teďka už se poučím. Tak, počkám. Je dinosaurus, byl tam vidět, jak se vracel zpátky. Takže v každém případě k těm, jo, tady se mám dostat bez smrti, tak to děkuju. Tak to jako mám do prdele udělat. Jo, aha, takhle, to mě nenapadlo. Mám 6 smrtí, OK, tak to bez smrti jako tam nepřichází v úvahu. 3, 4, 5, boom. A třeba v tomto případě zase mě přijde lepší to prostříhat, jenom tam hodit ty smrti a jenom ten úspěšný pokus tam dát. Tak mě napište do komentáře, jestli vám takhle nic vyhovuje, nebo jestli bych to měl nějak změnit. Protože já fakt nevím, jo, já s tím zkouším, experimentuju, učím se, takže budu rád za to, když se vyjádříte i vy, protože mě to ve výsledku dá skoro stejně práce, jestli tam dám timelapse, nebo to vystřihnu. Jo, třeba tady to je jedno, tady jsem chcípl hnedka úplně kousíček, takže to je šumák, jo, ale kdybych chcípl pak třeba tak hloupě před checkpointem jak minule, tak si myslím, že už stojí za úvahu, jestli dát timelapse nebo to, jestli dávat timelapse nebo ty prostřihy. Že chcípneš, jo, dobrý, už je konec, 2 bedny mě chybí, takže o jedné víme a o druhé nevíme. Jednu jsme chytli tam hnedka na začátku, to jsme věděli. No to je jedno. Tak, nejhorší je, že já ani nevím, jak to video bude ve výsledku dlouhý. Je a našli novou umbu. Jo, ta reverzní. Tak, že? Takže co? Jo, díky kotě. Jo, to jsme už v tom městě. Fajn. Tak. V podstatě jsem to už hrál. Loni, tady máme misu za Rigmund Dyla. A teďka, tohle kolo už jsem nehrál, takže to pro mě bude nový. A pak si pamatuju až toho úplně posledního bossa. Ale to ještě nechci předjímat.
Takže já si myslím, že pro dnešní díl by to stačilo. Prošli jsme tady ty tři kola, prošli jsme dvě kola s dinosaurama za Crashe a jedno s Cortexem. Tak v každém případě budu rád, když mi do komentářů napíšete, jak to s téma timelapsama, lomeno prostřihama, ty flashback tapy mě zajímají a potom, co bych měl točit dál, jakou hru byste rádi viděli, jaká by vás zajímala, jaká by vás mohla bavit. Nechám to vyloženě jenom na vás teďka a já pak něco vyberu, nebo vyberu něco, co by bavilo mě, když to bude buď málo, nebo něco, co třeba ani neznám. Může to být zajímavý hrát i něco, co neznám. Tak, v každém případě vám děkuju za zhlédnutí, budu rád, když napíšete ten komentář, dáte palec nahoru, hodíte odběr a to je pro dnešek všechno. Loučím se s vámi, vidíme se zase příště. Tak čau.